jim. No, jako jim. No, můžeš mluvit. Tak jo. Haló, mě jmenuje Dwayne a já vás vítám u dalšího bakitu se Slipbajem. Zdravím. Hele, zapni to hajzle jeden malý, zapni to. Pohodě, uklidni se, jo? Jo, uklidníme se, pohodě. Neznamená, že když mám fialový auto, takže si budeš nadvládně, budeš fašistou. Jsem fašistický, fašistická svině, vole. Jsem tam koupáním autobus s židama, vole. Tak. Židi se musí mít skvěle, teda. Mhm. Tak. Dáme si jednu gamesku. Dá, možná dvě. Ne, o jednu, no, to bude dlouhý let's play. No tak ono to trvá 10 minut jedna. Když máš, když dáváš góly. No, když dáváš góly. No a co když nedáváš? No tak to... je horší. Jako, no, že možná on, dáváš. Jakože ono dá. Teda. Ten je slabý. Ty jsi debil. To bylo taktický. No, to bylo taktický. No, taktika rade vše. Ale jaká, panečku? A je, tak to jsem podělal. Ne, ne. A on taky. Je v pohodě. Nice. Ještě. No. To, nikdo. Ještě jedno. A je. Já bych to odpálil. Ty debil! Odpálil se, no. Odpálil se. Jinak, tady to, nevím, jestli pojmenuji jako informačka. On mě podkop. Já nevím, jestli tady to pojmenuji přímo jako informačka, ale určitě tady je trošičku pár věd o info. Protože teď máme trošičku větší problém se školou, nebo aspoň já. Dwayne chodí ještě pořád normálně, viď Dwayne? Ten ještě problém se školou nemá. Tak mě bejt, já nejsem šikanovaný jak ty. No zatím ještě ne, no. A počkej potom, vole, to už se na tebe určitě je pozor. Asi no. Já ti smače tam na mě. No, to pouhnu na někoho jinýho. Tak, já se ani trošku moc nesnažím, protože, nebo tak, já se, bych já se rád snažil, ne. Ale... Ty se nesnažíš, ty se nechytil. Jo, ty kreténe skurvenej! To je taktický, neboj. No, super, myslel, taktika nade vše! To je kokot. To je taktický, teď jeď, jsi tam sám. Ne, on si nechá vzít půst. Já jsem neměl, že jo? No, no, no. Teď nám dali tyčku, ach jo. To je fakt hrozný. A je. To jsem odpěl fakt dobře, no. Výborně, jedu! To je svině. No jenže já jsem neměl boost, že jo, takže ono by to bylo jedno, jestli skočím, nebo to... Ten typek umí lítat jako ty. Drž hubu. Umí to lítat mnohem líp než on. No, tak to ne. No, to možná jo. No, tak to si já štrnu. Tak, teď řeknu... Musíme se začít snažit, oni jsou v peslo. Ne, nevím se, že... Mám tady rozpis hodin. V pondělí budu končit... To si děláš, piču, to v pondělí budu končit... Kolik? V pondělí budu končit 9. hodinou, to je 15.35. Takže v pondělí mě video nečekejte. Pokud se nestihnu natočit přes víkend. Vem to, počkej, vem to takhle. Musíme dát gól, a aby si mohl diktovat hodiny. No, ale já nechci říkat jenom hodiny, já chci říkat ten to, aby viděli oni, kdy můžou očekat video a kdy ne, protože já nevím, jestli přes víkend to budu stěhat, natáčet videa. To je jedna věc. A další věc je, že nestihnu nic přetočit, že jo, za tu dobu, co budu doma. Já vím. Takže ono to je jako tak jednoduchý není, jak to vypadá. Nice shot, Miloši. To je kokot, vole, teď to nemyslej. Na jedno. Tak. Jau! No, no. Ještě se Dwayne musí odnaučit nemlátit do stolu. Tam. No, no, týpek tam byl. A je, teď jsi... Já jsem odpál ten balón, jo. No, tak to odpál znovu. Tak. To jsem ti boostnul a ty tam nejedeš. To si děláš, piču, ne? Já ještě zkusím nějak udělat proces střihy z toho. A je, ne, ne, ne. Já ještě zkusím nějak udělat potom se střihy z Rocket League, protože Dwayne se tady vyžádal nějaký nice momenty. Ty vole, neblokuj mě! Ty blokuješ mě!
Ty debile, ty se mohl vyletět a ty mě strčíš, ty jsi takový kokové, ty jsi taková piča neskutečná. Hej, ty vole, ty celou dobu jedeš vedle mě. A pak to stěžuješ na mě. To ne, já si nedělám prdele, posral jsi to ty? Ne, ty. Ne, ty. Ne, ty. Buď si to. Tak jo. No super, on to chytil, to je taková piča mizerná. Ani info, tady to má být info, vole, a my tady místo toho, no nevadí. Ohni. Hej. A je. To je hluboko piči. Ani ne. Teď už je. Ne. Mají milkou jak ty. Tak teď. Ty tebe pro ně v piči, dělej, pojď kámo. Pojď! Ty vole, ty jsi špíča! Jsem no. Ty jsi špíček. Ty jsi špíča špíček. To je taková kunda. Víš co udělám? Víš co udělám? Já z toho smažu ten zvuk a dodabu to v Audacity, v pohodě. Co jsi udělal? Nic. Říkám, že to, že smažu z toho zvuk a dodabu to v Audacity. I můj zvuk? No samozřejmě. To je na piču. No to potřebuji tak, tak si zakalíme pak znova. No to víš jo. Tak to začne točit až díl. No to víš jo. Tuto nesmíme vydat. Já to ale už, já to proč natáčím. Já to vydám, vole, o co jde je ten video? Není. Tak mě nutný já to, video. Já to pak pěkně tyjo. Povysvětlím. Nechyť to! No, vidíš, už jedem. Dej! Ty jsi mě. Ale bylo to tam. Ne, nebylo. Jo, bylo. Šlo to tam, kámo. It's funny. Ono to tam šlo. Ty vole, skurvený uši, už jich mám vole 600. Daj mi je! Ještě nemůžu. Počkej, zítra je středa, ne? Takže, že by rám byl? Počkej, ale to musíme natočit, ty máš... No já mám školu do prdele. Musíš odejít, musíš náhle odejít na základ. Já mám dvě volné, že se napíšu, můžu si dvakrát napsat, že jsem byl pryč z rodinných důvodů. To je výlet, dovolená, takovýhle, zkrátka můžu si dvakrát napsat rodinný důvody. A to je na dva dny, nebo jak? Já nevím, jak to funguje, jestli si můžu dvakrát napsat rodinný důvody, nebo jestli si můžu... A nebo jestli je to na ty, no? Nevím. To neřeku. Na to bych se musel zeptat. Počkej, a to se nemůžeš omluvit, když to? No, můžu napsat třeba nemoc takovýhle, ale to je lež, vole. Já lžu den o denně. A ty o tom nevíš. No, to vím, ty vole. Ale, to jde, no. Šukal jsem tvojí jméno. Ty, ale to tam šlo. To je jak svině. Počkej, já lžu každý den. Šukal no. Jsem tvojí jméno. Ale to tam šlo. No, to má jo. Jsi to viděl, ne? Hohoho. Vejně je zase vtipný. Jak? Dobře. Já si tu z nich dělám piču. Tak a tady půlky budu stát, vole. Já tady budu stát jak potom, jak se mu říká tomu. Ty potkané! Ale... Já jsi skočil. Já jsem chtěl říct, že to je, že bych tam... Oh. Těsně vedle. Naštěstí těsně, co? Naštěstí pro ně, vole, těsně. Jeď. No, tak já jedu. Jdeš to před bránu, dík. No, ještě malinko! Ty jsi taková svině! Ale teď jsem tam nebyl! Já vím, to bylo na to týpka, vole! Jako, že jsem to pasoval na toho týpka. Nebo ne, on to ten týpek odpál, tomu se řekl, ty svině. Jedu před bránu. To nestíhám, to musíš dát sám. Je tady PewDiePie? Já ne. Ach, já si pak ještě musím natočit nějaký... Já to dám do těch sestří, umíš to sestří, dám tam ty sestří a to bude kecat info. No. Jo. Ne. Pojď!
Ne! Já jsem byl moc rozjetej. Je to tam! Kámo, tak tu to je nejvíc epický gol z mýho života. No, tak proto tam taky nechám. Já jsem letěl od začátku. No, to vidět není. Hedge, hedge. Hedge, hedge. Životní gól. Pustíme si Elišku, Elišku. Když se zítra stihnu vrátit před čtvrtou hodinou, tak bychom ještě mohli s Vejnem tady něco natočit. Ale víš, že jsi pověděl, že to pak se edituješ Audacity, ty blbečku. Já to potom nějak si sestřihu asi. Že tam budu sestřihu s toho, jak jsme Vejne. To si vymyslel teď, jo? Hmm. Ale dáš tam song Kolejšku. Lolejšku. Hele, jestli to nemá kopré, tak klidně. Nemá. Jo, tak je to dobrý. No a tohle to není dobrý. No. Jo, je to dobrý. Tak ne, ty vole! Čeká se, že to... Jo, je. Čeká se, že to odrazím. A do píči, já jsem kukl. Vemi! Dělej! Teď kdo z nás? Nějaký duch to byl. Já bych to měl. To je taková piče, vole. Já? Já těším se na ty praxe jak svině, vole. Já moc ne. No tak ty ještě žádný máš. No. No tak to ještě není taková zábava, viď? Je, já mám výtvárku. Ty vole. Já mám výtvarku. Pojď. Je to tam. Ty taky. Ty jsi tam taky. Jak tam do mě strkal, vole. Jak to do mě strkal. Ale teď to bylo vedle tebe. Jo, já. Ti musel šukat nohu. Nebo spíš kolo. To jo, ne, šikej mi nohu. No, no to je ono. Tam, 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 tam. Tak nic. Tak to nešlo tam, tam. Tam, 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 ale já jsem se dnešní živě ráno o 4 gólasa. Tam, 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 o 5 nula, nula, nula. Koukej, ten docela. To si, nejezdí, ho! Division up, mám division 3! Nespadnu. Já jsem neposloupil ani nespadnu. Boosting. Oh my fuck. Pět Eček. Jo, já jsem vynej pět Eček a mě tady boostoval. Vidíte to sami? Tam, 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 tam. Teď počkej, já se kouknu na rozvrh. Jo. To je úžasný čum, vole. No. A co? Ty jsi tu čepičku neměl, či co? Ne, já jsem tu čepičku neměl. Jo, aha. Hihi. Dorum, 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 dorum. Tam, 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 tam. Či takhle? Ty, hej, Dvine, ty uši asi nedostaneš, sorry. Já nechci už. Jo, tak je to dobrý. A co? Ale jo, chci. Ty mi je nedáš, ty jsi svině. Další blesky! Ty vole! Už mám dva. Já nemám ani jeden. Tak já tě potom můžu dát. Ledový, vole. Tak já tě potom můžu dát ty blesky, já nechci. Mám dvoje, vole. Já se k čemu budou dvoje blesky. No. Kámo. Ještě natáčíš. Jo. Už, aha, mám, už mám v žákovský první absenci. Já poznámku. A mám tam i v první pětku. Kapa, nemám žádnou známku. Hí. Já mám poznámku. Jak to, za co, co jsi udělal, zabil jsi někoho? Ne, zapomněl jsem aktualizovat, jak se to jmenuje? Počítač? To taky! Co by se aktualizoval mozek, co? No to už je potom problém, že zapomněš aktualizovat no, mozek. No, bohužel no. To už ne. Potom, to už jsou info potom potíže. Info o kde bydlím a to jde. Je takhle. A já jim to dávám vždycky a vždycky je to stejný, ne? No tak jako, nevím jestli no, by se... No a oni jsou úplně postiženi, nadaj mi poznámku kvůli tomu, že jsem to tam nevodevzdal. Ej, ty jsi píča, ty jsi mi vzal boost. Nice shot, ale vedle.
No ne, vedle ne, vedle ne, what the fuck. What the snipe? What is doing? What are you doing, man? I'm going. Not English, nejsi ty Johnny English? No jsem, to víš jak, vole. Sweet boy English. Taky jsem se přihlásil na kurz angličtiny, drž hubu. A taky na společenské tance. Ne. A němčinu jsem úplně odebrat, takže Hitler ze mě nebude. Víš, že společenský tanec je balet? Ne. Společenský tanec je, no to máš jedno. To jsou pěkně oblečky. Já vím, to je tango. No. No, tvoje máma. Budeš tančit se svojí mámou? Ne. No, taky jsem si říkal. Já bych se dojel podívat. Jo, jasný. Natočil bych to. Mhm. Novej vlog za 100 subů. Hele to, asi pere se pojádat na vošku. Tančím se svojí mámo. Jinak, pokud to nevíte, jako jsem šel do školy až 5. září a musím se s tím právě vychlubovat, protože je to nejlepší věc, co se mi kdy v životě stala. Kvůli tomu, že jsi Slovák. Ne, nejsem Slovák. Jenom mám dobrýho ředitele. Ten to dá. Ty seš píčone! Ty seš takovej vymaštěnej kluk, ty proč? Vole, pindík pojebanej. Proč? Jak to míří na tebe? On si... Bum. Tam, to je to uklidnící. Drž hubu. Ucícha. Drž hubu. Hele, odpal to, dělej! Odpal to, odpal to! No, to bylo fakt hodně odpálený. No, tak to načasuj příště, ty vole, nevalej to jak hovno, vole. Hej to, já jsem dneska kalil fotbal. No. Jako fifu. Ne, v hale jsme měli dva těláky. Jo, to vím. Dvě hodiny fotbalu. Pičo, kámo, já jsem zjistil, že už je mi moc let na ten fotbal. No, jako já jsem zjistil, vole, že jsem moc starý na PC hry. Měl bych začít podnikat. Fakt, to je blbý. S kým budeš podnikat? Se sebou. Fakt. No. To bude blbý, co když tě bude chtít někdo koupit. Ale proč mě někdo koupal, teď já nechci jít do fotbalu. Já jsem řekl, že začnu podnikat, ale ne. Dělaj ve mí, ty dilino, jeď, ty vole Felicie. Dělám Felici, bum, je to tam. Drž píču. Ty jsi taková lama, vole. Koukej, vole, Felicie. Ty jsi také Felicie, vole. A jestli jí koupím Mustang, tak potom lidi závidět. Musím začít podnikat, víš, aby myslel, že už ho máš. No to jako, hele, zatím ho mám, ale nemám zaplacený. To je výhodný. Mám ho na zahradě, ale ještě není můj, tak jako takhle. Už je můj, ale ne papírově. No a papíry jsou... Jak to povědět? Je můj, ale není. No, jako... V tom napsaný to není, no, že můj. A je. To se nemohl chytit, tohleto. To ale to fakt nešlo chytit, Dwayne. No ale u tebe možná z těho pohledu, jo, já jsem byl v bráně, tak jako já se neotočil a je to hned na míč, to jako taky nejde. Hey, my name is James. James Bond. my name is Bond. 5. James Bond, vole. Dwayne Bond. What's your name? Ty píču. I am Pussy Wolf. To je píča skurvená. Pussy Wolf? Pussy Wolf. To je urážka na toho slovenského wolfa, jo, kdyby se jí reptal. Pussy Wolf? No, ne, Wolf. Chodič pokuna? Ne, Wolf, ty pičo. Ještě jednou povíš. Jakýho wolfa myslíš? To po slovensku. Ono je hodně. Je no, Beowulf. A... Pak je. Já myslím toho po slovensku, co hraje Counter-Strike denodenně. No, Beowulf. Ne. Hej, pak si najdi na Steamu. Wolf. Jo? Mhm. Hehehe, jsem mě nachytal. Jo, to mi taky. Ale. Ty vole, to je taková kunda, vole. Létající Felicie z jakýho potra. Jo, a to nebyla Felicie, vole, to byl nějaký žigul. Byla to, ty jsi to viděl. Jo, jediný ale... díl. Jediný díl? Kolikátém díle to bylo? Asi druhý, třetí. Já nevím, já jsem neviděl. Kecá. Ale já jsem... Kecá.
Já si to pamatuju, to bylo z toho pavouky, vole. Vždycky čekal, ne? Keca. A stichnul, ne? To je jak kdyby si koktal. Tak jako já nemůžu mluvit, když mluvíš ty. Ale ty koktáš. Já nekoktám, jenom před učitelava, protože se stydím mluvit. Koktáš. Vole, já se stydím rozjetvenou ruku, ty vole. Pre učitel. Kdo ví, kde to je to? To je to, já vím, co jsem říkal. To je podnikatel. Ne, já jsem chtěl říct, to je to, klikovka, ale já prostě to neumím zvedat ruku a, neumím, a bojím se mluvit před učitelem. Vždycky mluvím ty vole potichu. Máš novýho učitele, tak co děláš? No právě. A starýho dobrýho učitele mi to nenahradí. OK. Co máš proti mému starému dobrýmu učitelovi? To byl dobrý náhodou. Aspoň ukazoval, jak se mu říká. Aspoň ukazoval globální oteplování. Vybral tam formuly, vybral tam někoho a no, za to. Neznáme. Můžeš nám o tom něco povědět? Ne. Prostě globální oteplování. Ještě jeden match a konec? Jo, ještě nemáč a konec, protože potřebujeme se předtočit video, viď? Potřebujeme být připravení na zítřek, nevíme, co se stane. Ty vole... Vybuchne atomovka v tým bom. Jinak zítra z našeho času vychází... Vlastně dneska, co se do tohle video, tak vychází... Rumble. Já nevím, prostě update zdarma do toho, do... Budou tam bedny. Prostě jeden z největších těch. Nemáš zač. Jeden z největších updateů. Hej kámo, tak tu to bylo zítra. Epický. Mám na tom vinu já, ale to je jedno. Ty máš na tom vinu? Takže ty jsi to posral. Vinu. No, jsi vinen. Já si najdu Wikipedii a povím ti, co to je vina. No, že jsi vinen, já vím, co je vinen. Kámo, já jdu máš zodpovědnost na fest. No a? Ale to tě nezajímá. Ale jen tak ti to povídám. Ale no, on má game mobil. Ale já jsem byl na Praze, na té výstavě těch aut, jo. A tam měli Ford Mustang Shelby s hezkýma holčičkami. A já jsem pak napsal a ty ses nevozval. Protože si nevím mobil. Já jsem ti napsal a ty jsi mi nenapsal, co tam bylo ještě za auto. No, a pak si napsal ty a když jsem ti něco povídal a... Prostě byly tam jak... samý sračky, vole, jako Lamborghini, Ferrari. Kdo by tyhle ty hnusná auta kupoval, vole, prosím tě řekni. Špagetto no, pohony, vole. Mustang. Ne, to tam byly jako jediný nejlepší, protože byl taky jediný na normální pohon, vole, z těch špagetových motorů mi začíná hrabat. Myslím na tom nejvíc, že jedou víc než Mustang. A co? Jsou to hnusný auta! Radši si koupím Smarta, vole, že jaký skurvej Lamborghini. Předržení hnusný krámy. Počkej, jo. Takže ty budeš mít miliony a povídáš tuto, jo? Okay. Jo, koupím si Smarta. Já ti to budu povídat, až si koupíš Lambo. Ale já si ho nekoupím. Jo, v pohodě. Nekoupím si ho. Ne, jo, v pohodě. Já ti to povím. No a já si ho nekoupím. Já si to teďkon zapisuju do deníčku. Tak si to zapiš, já si ho nekoupím. V životě ne! Ani no. Ferrari! Teď je to hnusný! Ani Porsche! Kdyby Mustang už nedělali a byl by jenom Lambo, tak by si chodil pěšky, viď? Jo! Takový hnus v životě bych si nepořídil! A kdyby Lambo vypadal jak Mustang? Nikdy! Vole, kdyby Lambo vyrobili Italové, tak jdi do píči! Ta Lambo, Mustang vyrobili Italové. To ti říkám rovnou, vole. Mustang z Itálie by u mě neměl šanci. Keca. Já si nedělám prdel. Game mobil jsem zničil. Je to milion mobil, jiných aut. Hej, a chytáš? Jo. Nebo vole se tu bavíš o Mustangu. Ty jdi do píči kurva! Pitom če skurvenej! Jako by to chvilku trvá, než se otočím. Tam jel jak smelící. No, protože jezdím po svým hřišti, vole, nevím, ani co dělám. No, teď slečně. On úplně nejvíc snažící den. No, tak si to přelej, viděl jsem tvůj stín. Tohle ne, ty vole. Kokoti dva, vole, na to vědou, vole, jo. Co si já mám dělat, vole.
kurva vole. Poškat je, ze zadu jak panic. Mám, to vole, to je taková kurva skurvená vole. Nechopej. A neříkej, že dáme další go, nej. On nemůže za, te, za to, že je šlape na D1, a peš, sundej to. Jo, pěkně to, dík. Dělej na to, máš nahrávku, máš pas vole, pal na bránu. Je to tam, není to tam. To nebyl gol, dámy a pánové, z pohledu Ronalda. To je normálně Ronaldo, vole. Ne, ještě si pamatuju Messiho, vole, a to patří k jinému týmu, do piči. Kaká, to se pamatuje. Kaká. Tvoje máma dělá e-e. Kaká střílá bránu. Blu, čvakt, je to gol. Ha, ha, ha. Ty jsi to jako tvá vole, ne. Ne, já jsem to pusnul, že jo. No, právě. Jeď! Ty jsi to posral, vole. Za všechno můžeš ty. Au. Říkám, za všechno můžeš ty. Zničili tebe. Za to můžeš ty. Aha. Uhu. Ty vole, to má přihrávka na něj, proč to nevz... Jo, točkej, to zhebl ty. Já to tam dám. Tak mi to přihraj, to má přihrávka, jo, vole, jak od pána. Já bych to tam dal znova. On proto ušel. Ty to musíš dát, kámo. Ne, ty vole, ty jsi taká píča, proč nelítej už. Však to byla těžká pozice. Ne. Jo. Ne. Já to vývuju, vole. Nelívuješ. Je to lívuju, kámo. Typek to dal pěkně na zadní tyč čum s Game Mobilem. No, Game Mobile, vole, no, to se k tomu dobře hodí. Jo, točíme. Jo. Messi! Odbojovník, pane. Messi! Ty píčo! Já, ty píčo, tlustá. Jseš tlustej jak svině. To říkáš ty. Jo. Vidíš tu snad někoho jinýho? Ne. Tak vidíš. Jeď! Kurva, jeď! Ty vole, ty jsi taková kurva! Ej, já to busnul. Ej, ještě slovo. A nakopu ti tu tvoj tlustou zadek. Jak víš, kolik vážím? Hodně. No. Vím, povídal si mi to. No. To? A kurve. Do kurev! Ne! Do okurek. Do okurek. Okurka. Jo, vote, vote for it. Takže lajkujte, sdílejte a komentujte, zatím nazdar. Počkej, dej si ještě hranolku. Hranolka jsem zkam měl dost. Ahoj.